Takže já vás zdravím. Jedeme sázet brambory. Já sázet nebudu, bude sázet táta. Au, ajs, kurva. Tak si to tady pozbírám ještě. Pár šroub tady spadlo. Nevím, kdo to tady zhodil. Já jsem to schodil teďka. Já. Takže to do bezby pozbíráme všecko. Aby náhodou. Já jsem to všecko vyzbíral. Tady dáme do pryčky. No, je kabel z elektriku. Jedem zapřát sazeč. Máme čudla a čerpadlo drží. Zbytek vám bude natáčet potom tata. Ten ví, jak to chce. Se nevím, jestli to nasázíme celý, když točím tenhle ten začátek, ale... Snad jo. Sádka, dobré. Úplně jak křivo koukám. Ale si tam malou. Co? Nemám.
Můžu, ty jsi chtěl jenom trochu. No dobrý. Máš tam redukci? Mám. Takhle nemohu srovnat kola. Pojede to nebo to nepojede? Závlačku. Jo, počkejte, to je závlačka, ne? Tady to má. Tam to je kolík, no. Si směje, blonda. Další šatu. Tamhle, tamhle nám chybí blbůnka. To už tam není x let, mámo. Ne. Jo. Počkej. Co? Můžu... Hledám.
já se vozuju, až budeme na poli. Co? Na kole. Někde. Dáme se rukavice. Nemám ty rukavice zase. Mě připravila. Tě nechtěl zdržovat, tomu nechtěl ještě o tom jak jde. Práce. A ty. Můžeš? Ne. To nejde. Tak bylo to? No. Tady. To je namazaný. No. Se na poli.